Dneska je Valentín, takže samozřejmě svátek všech zamilovaných, takže i nás florbalistů, protože přece milujeme florbal. Láska je v našem životě neskutečně důležitá. Stačí si uvědomit, že chodíme na florbal, kde jsou naši kamarádi, které máme rádi. Hrajeme s florbalkou, kterou máme rádi. Děláme sport, který máme moc rádi. Takže pořád samé pozitivní emoce. Vidíš to? Tak jestli třeba všimní, že když jde v zápase do tuhého, vy prohráváte třeba o jeden gól, nebo musíte udržet těsné vedení, tak jsi schopen na hřišti nechat duši, udat úplně všechno pro to, abyste vyhráli. Abys viděl, jak uspěje tvůj tým, abys viděl, jak uspějou tvoji spoluhráči. No prostě děláš všechno pro to, aby to klaplo. Necháš tam klidně duši, úplně se vyflusneš. No, to bys nedělal, kdybys ty ostatní neměl rád, kdybys neměl rád ten sport, kdybys neměl rád svůj tým. K tomu bys přece neměl žádný důvod, takže děláš to proto, že máš rád kámoše a florbal. Je to tak? Možná to totiž nevyznělo úplně jasně a proto bych se k tomu tématu rád vrátil, když už máme toho Valentína. Je to asi tak měsíc, kdy jsem vydal svoji první merchandiseovou limitovanou edici tohoto trička. Dnes jsem lepší než včera. Když se na to vlastně podívám, tak dnes jsem lepší než včera je takový valentýnský téma, protože dělám to, co mám rád a přirozeně se chci zlepšovat, takže zase je tam nějaká láska, zase je tam to, že dělám něco, co mám rád. No ale teďka zpátky k tématu. Vydal jsem tady tuhle limitovanou edici tohoto trička na 21, kde si ji můžeš koupit. A ten kód už, nebo to heslo asi znáš, že to je 21.cz/Charlie, tam jsou všechny věci, které používám a je tam mimo jiné i tenhle merchandise vyfocený na mě, to prostě poznáš. Zpátky k té věci, teď ta věc. Vydal jsem tady tuhle limitovanou edici, pouze 50 kusů, dres, nebude jich nikdy víc, jenom 50, limitované množství. A to, co jsem chtěl říct, a asi jsem to neřekl v tom předchozím videu o tomhle merchandise, je, že provoz tohle kanálu a to, aby tohle fungovalo, něco stojí. Stojí to strašně moc času, energie a úsilí. Pořád vymýšlet, jaké další video udělat, tak aby vás to obohatilo, aby to bylo zajímavé, aby vám to něco dalo, aby vám to něco přineslo, aby to byl nějaký nový pohled na věc. A vy mi to vracíte v podobě komentářů, kdy mi píšete, jo, tenhle kanál mi pomáhá, posouvám se dopředu, dělám věci líp, dal jsem víc gólů, chytím toho víc, florbal mě baví víc než kdy předtím, jsem z toho nadšený. A to mi dělá ohromnou radost. A teď ta druhá část. Vlastně provoz tady toho kanálu, ty profi světla, kamera, mikrofon, tohle všechno stojí nějaké peníze a když je ten Valentín, jsou to ty emoce a ta láska, tak je to vlastně ten moment, kdy můžeš udělat několik věcí zaraz, které budou spojené s Valentínem, to znamená s láskou, s tím, že máš něco rád. Můžeš si koupit tenhle dres, ten se lepší než včera. A tím podpoříš mě, Charlieho, tenhle kanál, takže můžu natáčet další videa pro tebe, aby ses mohl zlepšovat. Takže vlastně uděláš něco pro sebe, protože za prvé máš skvělý, fantastický dres a za druhé budou další videa o florbalu, která tě posouvají, která způsobují to, že seš třeba lepší a že děláš něco, co máš rád a děláš to líp, máš v tom nějaký úspěch, máš nějaké výsledky, které jsou pro tebe důležité. A o to tady jde. Když už je totiž ten Valentín a chceme dát najevo, že máme někoho nebo něco rádi, tak možná právě teď je ta vhodná a nejlepší chvíle si právě tenhle dres pořídit a říct tím mě, Charliemu, že tenhle kanál za to stojí, že tě baví a že chceš, abych pokračoval a zároveň říct sám sobě, že na sobě chceš makat, že se máš rád, protože jsi prostě skvělý člověk a jasně, každý někdy uděláme chyby, to je normální, všichni děláme chyby, ale zároveň se prostě máš rád i přesto, že třeba ty chyby děláš a tohle triko, tenhle dres ti k tomu může dopomoct. Tak hurá do toho. No a tohle ale zdaleka není všechno. Dneska mi kluci z 21 psali, že když už je ten Valentín, tak by mohla být nějaká super akce. A já jsem se ptal, aha, to mě zajímá, a co máte vymyšleného, co třeba uděláme. A oni, no a nás napadlo, že bychom mohli na čtvrtek 14.2. natáhnout přímo na Valentína a na den potom na pátek 15.2. udělat special akci na ten tvůj dres. Normálně totiž stojí 649 korun a v 21 vymysleli, že na tyhle dva dny bude stát jenom 499, to je méně než 500. Takže přesvědčit rodiče nebo si ten dres koupit je vlastně teďka o to jednodušší, protože tahle cena je prostě skvělá. 21 to takhle vymysleli, no asi mi tím chtějí naznačit, že mě mají rádi, že mají rádi i vás a chtějí vám to trošku zjednodušit, ten nákup toho dresu. No tak, tak jo, tak prostě tak to je, 499 korun místo 649, to už je fakt veliká sleva. No a tu slevu získáš tak, že když si tenhle dres objednáš na e-shopu 21 a na konci je tam možnost zadat slevový kód, tak zadáš speciální slevový kód a ten je milujeme florbal.
psáno dohromady malými písmeny. Tady se to objeví, přesně takhle to je. Milujeme florbal, když tenhle kód zadáš, tak se ti ten dres automaticky slevní na 499 korun. A samozřejmě tenhle kód můžeš uplatnit i přímo na kamenné prodejně 21 v Praze, pokud tam už náhodou máš cestu. Takže můžeš toho využít oběma směry, jak na e-shopu, tak na prodejně. Zjednodušeně řečeno, máš rád tenhle kanál, máš rád videa, který pro tebe dělám, tak kup ten dres, udělej si radost a pomož tomuhle kanálu, aby mohl fungovat dál, když už je ten Valentín. Normálně bych teďka řekl, lajkuj tohle video, odebírej tenhle kanál a už brzo se spolu uvidíme u dalšího florbalového videa, ale dneska to neřeknu. Dneska to bude jiný, protože ten Valentín, tak víš co, vypni vyzvánění nebo možná celý telefon, strč ho někam do tašky, zaklapni počítač a běž někam s lidma, který máš rád. Třeba se svojí holkou nebo se svým klukem nebo s kámošema, s rodinou, se sourozencema. Běž za někým, koho máš rád a buď s ním. Buďte spolu ten čas, pokecejte. Dejte si najevo, že se máte rádi, protože když si uvědomíš, že vlastně existuje na tomto světě někdo, kdo tě má rád a koho ty máš rád, tak přece má o to větší smysl žít. O to větší smysl se snažit něčeho v životě dosáhnout, někam směřovat. Jinými slovy, být lepší než včera. Že jo? Tak to prostě je. Takže užij si Valentína, měj se skvěle. No a my se zase uvidíme u nějakého toho florbalového videa. Zatím se měj. Ahoj. Šš.